Dobrý den, milí diváci. Pořad Sketchhead si pro vás tentokrát připravil pár seriózních rozhovorů, aby jsme dokázali, že umíme pracovat i s vážnou tváří. Televize MVTV má už dlouhou řadu let svou vlastní seznamku a my bychom vás chtěli seznámit s prvním a jedinečným účastníkem, který právě na této seznamce hledá svého životního partnera. Tím je Jaroslav Balík. Tak ahoj. Jak možná někteří víte, já studuju filmovou školu v Písku. Jak dlouho jsi na naší seznamce? Jsem tam teďka 5. rokem. A jak dlouho se cítíš být osamocen? No tak poslední dobou... A jak se to projevuje? Se opět zvedá. Počkej, to se netahejme dál. Co od naší seznamky čekáš? Vlastně ta otázka už tady byla v minulosti hodněkrát. Já bych rád prostě prozkoumal všechny roviny tohletoho. Co si myslíš o naší televizi? To je poslední instituce, která jakž takž jakoby drží to město nad vodou, opravdu. Co tedy vzkážeš možným zájemkyním a zájemcům? Kdyby se mi ozvali sami nějaký zajímavý lidi tady z Ašska, kteří jako dělají něco neobvyklého, nebo já nevím, jsou něčím zajímavý, kontaktovat mě můžou na můj e-mail, a mám tady říkat. Dalším hostem je známá výrobkyně igelitových sáčků Eva Holečková, která ráda uhýbá od tématu. Pojďme se podívat, jak to dopadlo tentokrát. Myslíte si, že tento sáček unese celý váš nákup? Já si myslím, že ano, protože jako ředitel tak jsem odpovědná. Prý jste si nechala patentovat výrobu igelitových sáčků z odoperovaných slepých střev, je to pravda? Ano. Mnoha lidem, především pak svědkům Jehovovým, se tento nápad nelíbil. Jaká byla vaše reakce? Ano. Umíte říct i něco jiného než ano? Ano. Proč nám tady do televize nedokážete odpovědět víc? Já v tuhle chvíli nemohu posuzovat proč, s jakým záměrem. Tak to vám děkujeme za vyčerpávající rozhovor. Ano. V našem městě máme spoustu šikovných lidí. Mezi nimi je i Linda Utíkalová, která se výborně umístila na mistrovství světa. A čeho to bylo? Pojďte se podívat. Lindo, prý jste měla maďarskou klobásu, kde to bylo? Bylo to v Maďarsku. Prý to bylo na soutěži v pojídání klobás. Jak jste se tam dostala? Tak vlastně je to na základě dlouhodobé soutěže, kdy vás repre-trenéři pozorují a z toho si vyberou nějaký počet. A pak jsou soustředění, kde se to pomalu redukuje a posledních 5 vlastně jede na mistrovství světa. Já jsem v té nejdůležitější soutěži skončila vlastně 6. Šestá v pojídání klobás? Takže víte pořád jenom klobásy? Živit se tím nedá. Jaké je nejvyšší skóre? Světový rekord je 740, možných je 1080, ale to je vlastně nemožný. A tím pádem váš osobní rekord? Můj osobní rekord je 584, no. To bylo vlastně na tom mistrovství světa. A to je úctyhodné číslo.